náš trenér. Pojišťovnou. To je neuvěřitelný, to je náš trenér. Vole, Cinko, ty kraténa, co jsi tam dělá s tou klobouku, vole? Helmu nahoře, vole! Já počkám jenom na práci, na poslední. Poslední pomazání. Jejte právě baterka, vole. Dáme to, Michale. Jo, dáme to, kámo, potom, dáme to. Kokos si na směru, přesně, ty vole. Živej boh. Jury! No tady reportér, ty vole. A to je náš trenér! To dovolíš, vole. Jako právě si byste byli, kdybyste to chtěli cenzurat. Ano, jenom to poznali. Ale helmu na Jury! Brete, ukaž se, vole! Jsme tady s tebou! Marku! Největší Rosek! Rosek! Nohy nahoru, ty vole, tuhle hovno. Hej, pak jedeme, Valdo, jo, pojedeme, Valdo. Já pojedu. Pojedeme, Ale tam je vazejna. No božši, mi skútra, to si jdu na skútru. To bys byl ale málo mocný, kámo. To byl velký frajer, To bys byl malý cápek, sprint, mocňák, pilek, nevíc co vděčím keců. Velký, vole, tundolapák, vole. Malej šohaj, já tady máš něco ode mě. Vem si to. Ty vole. Uviděl by, rád bych chodil na kopíču, no. Už je znamenáno, co zvedni, ty si dáš. Znamenáno, ne? Vojáci vydržej. Já podle toho, jak budu na ní šury teď, ne, na tom pekáči. Saháme na piču. Já ještě odstažte. Jdi do píči, vole. Hej, Vano, jedem, vole. Počkej, nebyle. Máčkej, pozvítězi. Hej, jedem. Počkej, natáčím, debile. Už do natáčení, vole. Někam musíme jít sami. Počkej, jedem, dělej, po. Počkej, debile, natáčím, chápeš to? Chceš moc, já natáčím. Pojdu sám potom ty, jo. Dědo. Počkej, že já jsem taky. Jo, dobře. Ale neboj svině! Musíš to být rakoty! Ale Urban je tady Urban! Dobrý. Já nepojedu na to. Počkej, já pojedu. Dvě čury. Teď si to tam moc čury kopinové. Spolu já si pak jo. Nebo jo, vole. Ne, si tak dlouho chtějí do tu hrátu. Ne, prostě ne, vole. A pojedu sám. Cinka, Loži, helikopter, ty vole. Cinka, ty netvrdala a konec, vole. Konec, ale čuji uhli. Potřeba dojde dál. To je bavka, vole. Ty začínej mu ty vole. Komor! Komor! Ty máš prachy, pojď, vole, komor! Oli!
Malej mocňák jako, hodně malej mocňák. Ale mám. Ježiši Kriste. Zase vedle, jako loni, ta plátka. Ondra. Ty máš telefon, Ondro?